Zdravíčko dámy a pánové, vítám vás všechny zpět u mého let's play kariéry v MotoGP 18, konkrétně v Moto3 za Reale Avinzia Academy. 14. místo v průběžném pořadí, čili o jednu pozici jsme na tom lépe, než co si od nás přeje tým, takže zatím ještě OK, minulý závod dopadl relativně dobře, ačkoliv jsme mohli být postaveni lépe na konci a celý závod jsme se pohybovali výše, tak nakonec 15. místo, ale zase, když to vezmeme z druhé strany pohledu, když se podíváme na to, že jsme startovali z posledního místa, tak to byl ještě solidní výsledek a uvidíme, co ve Francii, která nás čeká nyní. Le Mans, oblíbený okruh pro spoustu lidí a uvidíme, jak se tam bude dařit mě. Vývojové bodíky investovány opět do toho rámu, máme už tam 5 upgradeů, doufejme, že pomohou v tom chování té motorky a v lepším pocitu z té jízdy a abych měl prostě větší důvěru v tu motorku. Pomaličku, polehoučku ji zlepšujeme a je to lepší a lepší pomaličku závod od závodu, ale stále to ještě není ideální. Pohled na dosavadní průběh sezóny a mou kariéru, jak vidíte, úvod 29. místo, potom 15. následně 10. místo, v minulém kole tedy 15. místo, tady je také ten náš level. Co prostě nějak nechápu, jako nemá to vůbec žádný význam, jenom takový estetický význam, ale nechápu, proč jakoby tu kariéru začínáte na levelu, já nevím, kolik to začínalo, na 40 nebo 41, myslím, a proč prostě nezačínáte jakoby 1, takhle to vypadá tak divně, jako asi o nic nejde, možná to má simulovat to, že prostě jako kdybyste byli na levelu 0 nebo 1, tak se na motorku ani neumíte posadit. Tak asi jako by to znamená, že samozřejmě máte za sebou nějaké ty super juniorské kategorie ještě před Red Bull Rookies Cupem, ale je to takový nezvyk, protože většinou ve všech možných hrách, kde se nějak zvedají levely, tak prostě začínáte nulou a postupně se zvedáte výše a tady jsme začínali na nějak na 40 v tom Red Bull Rookies Cupu, takže to je nám taková maličkost, takový můj drobný postřeh. 8 bodíků tedy celkem, pojďme se také podívat na celkové pořadí ostatních sérií, jak to zatím vypadá. U nás samozřejmě vede Aaron Canet, pochopitelně. V Red Bull Rookies Cupu Adrian Canosco, Carlos Tatai druhý, třetí Chanonchu, tady nic překvapivého není, Filip Salac si drží 6. místo. Stewart Garcia 8. Pataka 7. Ti byli myslím v minulé sezóně níže, teďka povyskočili. Pojďme se ale podívat na MotoGP, kde vede Marc Marquez o 10 bodíků před Andreou Doviziozem, Valentino Rossi na třetí příce 61 bodů a čtvrtý Maverick Vinales, pátý Johan Zarco. Podíváme se si, Abaya má nějaké body, obávám se, že asi ne. Ne, Karel Abraham 23. místo bez jednoho jediného bodíku, ale stejně jsou na tom ještě i další jezdci, není úplně sám. V poháru konstruktérů je na tom nejlépe Honda před Ducati, následně Yamaha, Suzuki, Aprilia a poslední z 6 body je KTMka a ještě šampionát týmu, tam vede Repsol Honda a na druhém místě Ducati, třetí Movistar, Yamaha MotoGP a 3 body bez jednoho jediného bodíku. V Moto dvojkách, tam jsme se ještě nedívali, Lorenzo Baldassari, 10bodový náskok před Francescou Bagnaiou, Alex Marquez, třetí, Mattia Pasini, zkušený borec, na čtvrtém místě Miguel Oliveira, pátý, šestý Xavi Vierge a Iker Lecuona na sedmém místě. Tolik tedy průběžné pořadí všech kategorií, no a nás už teď čeká další závod, a to závod ve Francii, pojďme se na to vrhnout. Engines are starting to roar and the riders are getting ready. The qualifying session is about to begin. Za malý moment nám začne kvalifikace. Jsme na okruhu v Le Mans ve Francii. Poslední pozdravení z mechaniky předtím, než se vrhnu na můj motocykl a pustím se do kvalifikačních bojů. Doufejme, že dopadnou lépe než v minulém závodě, kde nám ta kvalifikace vůbec, ale vůbec nevyšla. Tak doufejme, že tentokrát to bude lepší. Pojďme se prvním kvalifikačním pokusu na této trati trošičku seznámit s tou tratí, představit vám ji, pokud neznáte.
Je to další docela náročná trať, tady je šílená šikana, která pro motorky není úplně ideální, protože vám hrozí pád. A seznámil jsem se pěkně na blízko s tratí, respektive moje držka se seznámila s tratí během tréninku, párkrát jsem se tam složil v té zatáčce, stejně jako tady na výjezdu. Je to další z náročných okruhů, je to trať, kterou mám strašně rád, když tam jedu jakoby s jakýmkoliv autem, v jakékoliv závodní jiné hře, mimo motorky, ale tady zatím s mototrojkama úplně dobrý pocit z té trati nemám. Tady zatáčka taková skosená, pravá, nepříjemná, lomená, řekněme. Tady se musíte dávat pozor na tom výjezdu, neprojel jsem to úplně ideálně. Docela dlouhá, rychlá pasáž. A tady jsem jaksi zapomněl brzdit a to je průšvih. Naštěstí mi nebylo to kolo zrušeno úplně, protože jsem tam zpomalil a nějak jsem si jakoby neskrátil tu trať, takže spíše jsem si ublížil tím výjezdem, jinak by se kolo nepočítalo. Tady budu samozřejmě mít solidní čas, protože jsem vyjel hnedka na trať po startu kvalifikace, takže ještě moc lidí časy nemá zajeto, tak si užiju si aspoň na chvíli dobrého kvalifikačního výsledku. Tady také velice nepříjemná lomená zatáčka na cílovou rovinku, kde to musíte projet co nejlépe, abyste měli dobrou rychlost tady na té cílovce. 1.47, to není úplně špatný čas, ale myslím, že se dá určitě ještě zlepšit. 46.392, zatím páté místo, ale stále ještě spousta času do konce kvalifikace, ale není to úplně nejhorší. No dámy a pánové, tohle vypadá hodně nadějně, zbývá nám necelá minutka do konce kvalifikace a jsem na sedmém místě. Jorge Martin, provizorní pole position 1.45.309, neskutečný čas, ještě o sekundu lepší než já a o 0,3 než je zde na druhém místě, čili neskutečná práce od tohoto španělského jezdce, ale pro mě zatím skvělé sedmé místo, tak to je opravdu nečekané. A to by mohl být zajímavý start do závodu z takto vysoké příčky, kde máme Kubajze. Kubajze až 22. tomu to tady nevychází. No, pojďme tady dokončit tu kvalifikaci, tam už bych žádné rychlé kolo nestihl zajet a je to tam, už se přede mě nikdo nedostal a je to skvělé sedmé místo, to jestli se nepletu je určitě můj nejlepší kvalifikační výsledek. No tak teďka budu pořádně nervózní na startu závodu, protože takto vysoko jsem ještě nestartoval a tohle by mohly být solidní bodíky, pokud bych ten závod nesprasil, ale čeká nás dlouhý závod. Držte palce dámy a pánové, tolik ke kvalifikaci a pojďme dále. Závod je tady dámy a pánové, svítí nám sluníčko, relativně nízká teplota, pouze 19 stupňů Celsia, ale počasí dobré, trať bude tedy suchá tentokrát. Tady už se díváte na Jorge Martina, který si zajistil pole position, ale já nejsem příliš daleko za ním. Sedmé místo v kvalifikaci, nejlepší kvalifikační výsledek a potenciálně možná nejlepší závodní výsledek, pokud to nesprasím. Startujeme z velice nadějné pozice, takže pojďme se na to vrhnout. Tady ještě jednou rekapitulace, Martin De Giantonio, Lopez, McPhee, Canet, Rodrigo a Molda na sedmé příčce. Za mnou tam budou Arbolino, Binder, Mino, Masaki, Antonelli a Sasaki a celá řada dalších jezdců. Kuba Kornfeld startuje tedy z 22. místa. No a celé startovní pole uzavírají Nicolo Bulega a ne, to není, to je jiný Bulega, myslím, že tam jsou dva Bulegové. Každopádně Bulega a Makar Jurčenko. Tady ještě poslední pohled na to zahřívací kolo v uvozovkách. Všichni jsou maximálně soustředění. Pojďme na to dámy a pánové, červená světla nám svítí, můžeme se na to vrhnout. Za malý moment závod odstartuje a stalo se tak právě teď. Závod byl startován, Jorge Martin si udrží první místo, já tady ztratím nějakou tu příčku, ale budu si hlídat tu vnější stopu, pokusím se to tam táhnout po té levé straně. Tady se teďka budeme blížit do té nepříjemné těsné šikany, tady se nám to míchá a teďka to tam pustím na brzdy, tady ale pozor, tady hrozí pád, tady to bude nesmírně obtížné, hlavně na tom výjezdu. A jsem sedmý, nicméně tady mám špatný výjezd, takže tady útočí na mě Darren Binder a Marco Bezzecchi. Osmé místo po startu.
tady opatrně na ten výjezd. Jestli jsem se díval dobře, tak vedení si udržel Jorge Martin, který drží první příčku. Takto blízko jsme špici závodu ještě nebyli. Uvidíme, jak dlouho se mi podaří s těmito jezdci držet tempo. Za námi se tam bude také výrazně bojovat. Tady ta lomená, sekaná zatáčka, kde ostatní na tom budou trošičku lépe s těmi jejich lepšími mašinami. Tady je Kaito Toba, se kterým se setkávám v každém závodě, bez hledu na to, kde se kvalifikuju, tak Kaito Toba tam je prostě vždycky. Tady mu to pošlu na vnitřek. To je taková táhlejší šikana. Tady jste mohli vidět, že to překlopení motorky nebylo úplně ideální. Marco Bezechy začíná trošičku ujíždět a celá ta skupinka přede mnou. Budeme si hlídat Kaito Tobu za mnou. Tady se blížíme do závěrečné pasáže okruhu, tady je to potřeba projet co nejlépe, ať máte dobrou rychlost na tu cílovou rovinku, nepostrat to příliš a mohlo to být horší, nicméně myslím, že Kaito Toba bude asi útočit. Jorge Martin tedy ve vedení, Didi Antonio na druhém místě, třetí je Aaron Canet. Jak vidíte, už si vypracovali mírný náskok. Tady je potřeba trošku zpomalit už v té pravotočivé pasáži. V nájezdu do té šikany. Pozor na výjezd. Jede se 11 kol, jsme momentálně ve druhém kole, stále přede mnou Marco Bezechy. Zatím se ho jakž takž držím ještě, samozřejmě nejsem v bezprostřední blízkosti, abych mohl nějak útočit, ale neodjel nějak výrazně. Myslím si, že to je otázka času, ale nedám jim to zadarmo, pokusím se tam přiblížit, dostat se k ním. Ideálně pokud na mě zezadu nikdo nebude útočit, abych se nemusel obávat. Makar Jurčenko na 21. místě, tak ten se vypracoval pořádně kupředu. Tak uvidíme, jak se mu bude dařit. Tady tohle je nejtěžší zatáčka pro mě, respektive pro náš tým, pro naši motorku. Tam skutečně ostatní to tady projíždějí mnohem lépe. Nikola Antonelli se dostává kolem mě na 8. příčku. Zkusím se s ním mírně prokřížit a vrátit mu ten útok. Zvládnou to tady v té šikaně. Tentokrát to překlopení bylo lepší než v minulém kole a přiblížil jsem se Marco Bezechymu, což je paráda. A celé té skupince. Teďka ale neskazit tu závěrečnou pasáž na konci okruhu, kde se mi až tolik nedaří. A tady jste mohli vidět náznak pádu. Takže jsem to ale ustal. A tady tohle prostě nesnáším. Tohle neumím projet. Tady ještě Antonelli útočí. Trošku mi tam srazila. Výrazně jsem tak přišel o tu jistotu a tím pádem o dost času. Tady toho slipstreamu moc neudržíte, protože je to hodně klopené. Vrací mu ten útok. Tady tohle by mohl být útok na Bezechyho. Tady ta šikana se mi povedla projet velice dobře a dostávám se před Bezechyho. Přede mnou je na 6. místě John McVie. Zatím to je rozjeto skvěle, nezakřikněme to. Ale tohle by mohlo být náš doposud nejlepší závod v mé kariéře. Marco Bezechy tady útočí na vnitřek a dostane se přede mě. Uvidíme, jestli budu mít lepší odpich, abych mu to případně mohl vrátit do další zatáčky. Nepovede se. Tohle bylo těsné. Za mnou už tam číhá Nikola Antonelli, který si drží to 8. místo. Jak vidíte vpravo na těch ukazatelích, tak se nám za námi dost bojuje. A dochází tam k míchání pozic. Tohle byl průser. Na ty obrubníky musíte dávat velký pozor, pokud nechcete spadnout. Marco Bezechy přede mnou, John McVie těsně před ním, jsme před koncem kola. Pojďme. Ne, neodhadl jsem tu rychlost do té dvojzatáčky a myslel jsem si, že by mi to mohlo vyjít, abych to projel tímto tempem obě ty lomené části té zatáčky. Nepovedlo se,
A tak Marco Bezbazech je trošičku poodjel, ale není daleko. Kdo ale není daleko, je také Antonelli, který mi tam svítí červeně a je v těsném závěsu za mnou. Tady se dobře překlopit a útok na Bezechyho opět. Skutečně zdá se, že se vyplácí ty upgrady do toho rámu té motorky, protože tady jste mohli vidět, že jsem to tam projel lépe než Bezechy. A dostávám se zpět na 7. místo za Johna McPhee'ho. Ou, opatrně, opatrně. 4. kolo z 11. Kuba Kornfeld se dostává na 21. místo. Zdá se, že to je taková blbůstka, ale docela se mi to líbí, ten ukazatel vpravo, který vám tam ukazuje, co se děje i za vámi, kolem vás na trati, což třeba bezprostředně nevidíte. A vidíte, kdo jak bojuje, samozřejmě, je to rozptýlení. Ale periferně si toho občas všimnete a nijak to tam nezavází, je to tam úplně vpravo, takže myslím, že to je fajn věcička. 8. místo, Marco Bezechy se dostal zpět přede mě. Ale myslím, že mám na to mu to zase brzy vrátit. Tady ty šikany, v těch šikanách mám navrch. A tam jsme měli havárii, tady je havárie, dámy a pánové, tak to jsme poprvé v kariéře. Byl tam Kuba Kornfeld a Adam Norodin v té havárii. Alespoň těchto dvou jezdců jsem si všiml, zareagoval jsem tam trošku později. A to je pro Kubajze smůla. Mezitím Jorge Martin nejrychlejší kolo závodu. A zrovna když jsem takto vysoko, tak se rozfláknou jezdci, kteří jsou za mnou. Když jsem byl vzadu a potřeboval jsem se o nějakou tu příčku dostat kupředu, tak se to nestalo a zrovna se to stane, když to nepotřebuju. A zrovna ještě Kubajs, kterému to samozřejmě nepřejeme. Tak je vidět, že občas se to může stát, že k nějaké té kolizi tam může dojít i mezi jezdci umělé inteligence. Opět, v té první pasáži po startu kola se dostávám přes Bezechyho dopředu. McPhee už je tentokrát trošičku dále. Ten využívá těch mých vzájemných soubojů s Bezechym a tady špatný výjezdek, jsem se postavil na zadní kolo a Bezechy toho samozřejmě využije. Zkusím to projet jinou stopou a Antonelli se tam na chvíli dostane přede mě, ale tady mu to na výjezdu vrátím samozřejmě. Blíží se polovina závodu. 8. příčka, zatím se držím zuby nechty, statečně bojujeme. Tohle by byl ohromný úspěch pro náš tým. Špatný průjezd tohle pasáží. Za mnou je velká masivní skupinka jezdců. Takže stačí malá chybička a bude to pruser. Tady je to klíčová pasáž pro mě, tady dokážu projet tu šikanu dobře, tentokrát jsem ji ale projel prasácky. A žádné přiblížení Bezechymu to tady nebude. Tentokrát to nebylo úplně špatné. Asi to nebude úplně na slipstream, protože nejsem dostatečně blízko, ale trošičku, alespoň maličký boost by to být mohl. Ale věřím si do té šikany, samozřejmě začnou se mi opotřebovat pneumatiky a s tím zatím bojuju. Au, tohle bylo ostré z mé strany. Tímto se Bezechymu omlouvám, ale někdy ty souboje v motocyklovém mistrovství světa jsou prostě ostré. Ze všech stran. A tak se vracím zpět na 7. příčku. Bezechy mi to určitě hodlá vrátit. A myslím, že se o to pokusí už právě tady na vnitřek. Je tam. Je přede mnou na 7. místě. Tak tohle je obrovská bitva mezi mnou a Marco Bezechym. Tady jsem chtěl na vnějšek a to nedopadlo dobře. Nevlezl jsem se tam a mám jsem se dostal mimo trať a tady je starý známý Kaito Toba. Pojď. Půjčím si tvůj slipstream. Budu mít lepší top speed a v brzné zóně do té šikany se ho zbavím. A tady, to byla moje silná stránka tady, tahle šikana a poslední dvě kola, to tady prasím. Ale musíme se udržet Bezechyho. Žádné chyby, žádné pády.
Trošku přílišné brzdění. Tady to musíte ideálně naklopit, ideálně odhadnout tu rychlost, tak abyste to projeli celé správně. A jsem těsně za ním, jsem těsně za ním. Šesté kolo z 11 je za námi, jsme v 7. kole. A pomaličku, pomaličku se blíží závěr závodu. Co nejdéle zůstat za ním. Kontakt, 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 kontakt. Opatrně, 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 to je průser, tady ztratím hromadu času. Tady ztratím hromadu času, tady ztratím hromadu času. Udržel jsem pozici, ale McPhee nám tím pádem výrazně poodjede a ostatní se nám výrazně dotáhli. Tady jsem zbytečně zbrkle riskoval ten útok ještě před tou šikanou, když jsem si mohl počkat, najet si tam lépe a vrátit mu to na výjezdu. Tím pádem jsem tam nebyl správně najetý a posral jsem to tam celé. Víceméně. Tady opět útok na vnitřek. Kluci to tady berou hodně znívku, tuhle zatáčku a vychází jim to tady a Marko Bezechy je opět přede mnou. Bezechy je opět přede mnou, za mnou celá velká hladová smečka vlků. Zrušte někdo ty klopené zatáčky. A tady je pád, dámy a pánové, pád a první flashback v tomto závodě. Jednou to přijít muselo. Já ty klopenky prostě nesnáším, to je úplně katastrofa na motorkách. Tak uvidíme, uvidíme, to bude asi průser. A bude to tady čím dál tím horší, čím opotřebenější ty pneumatiky budou. Podívejte se, ta motorka už tam vůbec nedrží na tom výjezdu. Tady budu muset jet mnohem pomalej než ostatní, abych se udržel na trati. A zase si myslím, že v závěru závodu budu klesat níže a níže, tak jako jsme byli svědky v předchozích závodech, kdy prostě ostatní, jim je jedno, že se jim opotřebávají pneumatiky, jedou stále stejně rychle. Ale je to něco, na co si prostě musím zvyknout a s čím budu muset bojovat. Případně to budu muset když tak vypnout, to opotřebení těch pneumatik, pokud je to skutečně tak, že umělou inteligenci to nijak neovlivní, tak je to podle mě nefér a nesmysl a nereálné. Takže i když by to měl být prvek, který vám trošku zrealističtí tu hru, tak pokud to ovlivňuje jenom vás a umělá inteligence to nijak neřeší, tak to není úplně ideální prvek hry a budu uvažovat o jeho zrušení, ale potřebujeme více času, více závodů, abych to pořádně otestoval, vyzkoušel. Každopádně je to pořádná výzva, je to pořádná výzva, tentokrát se musím pokusit projet tu šikanu tak dobře jako v úvodních kolech závodu, abych se Bezechy mu dotáhl a posral jsem to, posral jsem to, posral jsem to. Málem jsem neudržel motorku na trati, Bezechy mu jsem se nějak nepřiblížil. Tohle budou ještě kruté tři kola, kruté poslední tři kola. Ale zatím stále úžasná osmá příčka, úžasná osmá příčka. Teďka jsem se delší dobu nedíval, kdo je ve vedení, ale předpokládám, že Jorge Martin si to stále drží. Ty vole, teďka mi sjeli ruce z ovládače, z analogu, prsty a mám se tam srovnal na té zatáčce. Jsem nervózní, trošku se mi potí prsty a klouže to na té gumové páčce. Kajto Toba se teď dostává přede mě. Nikola Antonelli za mnou. Tady si pozici udržím na té rovince a co tahle šikana, co tahle šikana? Ne, tady už musím jezdit mnohem, mnohem pomaleji než těch prvních kolech, ty pneumatiky už mi vůbec nedrží a nemají takovou přilnavost, abych si tam mohl dovolit jít rychleji. Držím se ale těsně za ním. Pokusím se mu to tam poslat. Ty vole! To je v prdeli, ty opotřebené pneumatiky, to se prostě nedá vůbec jet s tou motorkou. To neskutečně klouže, druhý flashback v tomto závodě a to nám zbývá ještě tři kola, tak teď se nám to celé posralo pořádně. A to je tady ještě řada zatáček, kde vám to uklouznutí hrozí. A tohle je kritické. Deváté místo za Kajtou Tobou a propadám se neskutečně. Každým kolem teďka, jak vidíte, na Bezechyho a McPhee už můžu zapomenout a budu si muset hlídat posledních dvou kolech, ty jezdce za mnou. Každá zatáčka je čím dál tím větší ztráta času a čím dál tím blíže se ke mně ostatní dostávají. Každá zatáčce mi hrozí pád opět, opět. Jsem tak jakoby udržel tu motorku na trati a i když jsem ji udržel na trati, tak jsem ale ztratil zase hromadu času. A takhle už to teď bude vypadat v každé zatáčce až do konce kola.
teď si ale nesmím stěžovat, teď se prostě musím snažit nějakým způsobem bojovat a udržet aspoň to 15. místo, abychom měli jeden bodík další do naší sbírky. Jak vidíte, už jsou, co za mnou, už jsou přede mnou, Antun Race tady naprosto v pohodě dostává přede mě, má úplně pohodovou přilnavost, jako by měl úplně čerstvé pneumatiky a vůbec ho to neovlivňuje. Tady teďka v každé zatáčce prostě ostatní jedou mnohem lépe než já a s tímhle se prostě nedá soupeřit. S tímhle se prostě nedá soupeřit a tohle je naprostá sračka a omlouvám se za ty ostrá slova, ale tohle hodně her to dělá. A když to nějaká hra dělá, tak mě to totálně sere, když prostě nejsou stejná pravidla pro vás a pro umělou inteligenci. Když umělou inteligenci neovlivňuje dešť. Když prostě jedete na mokré trati, máte problémy prostě se udržet a ostatní jedou jako by se jelo na suchu. S tímhle má problémy spousta her. Spousta her má problémy s tím, že mají simulaci opotřebení pneumatik. Ty vole, ovlivňuje to jenom hráče, umělou inteligenci ne. Takže zatímco vy s tím musíte bojovat, ovlivní to vaši jízdu, ovlivní to chování té motorky, umělá inteligence si sviští kolo za kolem, jako by se nic nedělo. A zdá se, že tahle hra tím trpí maximálním způsobem. Třetí flashback v prdeli a tohle nemám šanci dojet. Tohle nemám šanci dojet, ještě dlouhé tři kola dokonce a tady myslím asi můžeme zamávat bodíkům z této velké ceny. Tady nemůžu vůbec nějak akcelerovat skoro, abych nespadl. Musím být neskutečně jemný na jakékoliv změny směru té motorky, protože okamžitě letíte na zem. Lorenzo Dalla Porta se dostává na 10. místo, tady ta šikana, aspoň tu šikanu ty vole, kdybych projel trošku lépe. Ne, já se bojím normálně změnit směr, protože letím a nejsem sám. To bylo ze 14. místa, nebo se číslem 14, Tony Arbe něco, který tam spadl, jestli jsem se díval dobře. Takže by to přece jenom ovlivňovalo alespoň některé ostatní jezdce, možná je to ovlivňuje ne tolik jako hráče. Těžko říct, jsou to pouhé spekulace, jsou to mé pouhé pocity, Lorenzo Dalla Porta se bez problému dostává přeze mě a klesám na příčku 10. Za mnou Antonelli, který klesá společně se mnou. Zatímco se tam Toba a Dalla Porta prokousali kupředu. Už ho tady mám u sebe, slyším a cítím jeho stroj. Opatrně na akceleraci, musím být velice pomalý. 10. kolo z 11. Ještě tady je drobná naděje. Ještě tady je drobná naděje, opatrně. Raději pomaličku. Raději dojet třeba 14. 15. a pomalým tempem dojet, než abych brutálně riskoval, nebo jel normálně, tím pádem riskoval a spadl a skončil někde poslední. Člověk musí trošku jet, řekněme, s chladnou hlavou a kalkulovat také trošičku a vědět, kdy může riskovat a kdy nemůže riskovat a kdy je lepší si připsat určitou porci bodů, než riskovat dojetí bez ani jednoho jediného bodíku. A tady Antonelliho prostě zavřu, postavím se mu tam do dráhy, musím teďka zuby nechty bojovat a udržet si tu pozici. Tady obrubník, to není dobré. Budeme se blížit do posledního kola, to bych ještě mohl zvládnout. Opatrně na plyn, velice opatrně na plyn, jenom jemňonce v těch zatáčkách, nebo skoro vůbec. Ve vedení je Jorge Martin, který start cíl, jestli jsem se díval správně, jede stále na prvním místě. No a je to tady, dámy a pánové, najíždíme na cílovou rovinku, protínáme cílovou čáru 10. kola, jsme v posledním kole, těsně za mnou je Enea Bastianini na 11. místě a bude útočit, má mnohem vyšší rychlost, dostává se přede mě, srazili jsme se tam a tady je ta důležitá klíčová šikana, nesmíte jít příliš pomalu ani příliš rychle, raději spíše ale pomalu, teď pozor na ten výjezd, tady mi to teď Bastianini ale nemá kde poslat. Tady další kritická zatáčka, kde hrozí pad. Pokud si nedáte 100% pozor, opatrně akcelerovat. Drobný výjezd na obrubník. Stále mi tam straší ta červená značka, která ukazuje, že nějaký jezdec je těsně za vámi.
Musí to projet co nejvíc kolem kraje, jako ostatní. A ne tím formulovým stylem. Dalaporta už je nedosažitelný, necelé 2 sekundy přede mnou. Ale Dalaporta mě nezajímá, 10. místo by byla nádhera. Ty vole! Uf, teď se potím až na prdeli, podívejte se. Tam se nám žene Andrea Migno přes Bastianiniho, má velice dobrou rychlost a pokusí se asi zautočit i na mě. Nicméně už jsme v té brzdné zóně, takže tady asi to nezvládne. Pojďme projet tu šikanou co nejlépe. Nebylo to nejhorší, nebylo to nejhorší. Andrea Migno za mnou. A blíží se konec závodu, dámy a pánové. Dramatický závod ve Francii na okruhu v Le Mans. Máme tady vítěze, Jorge Martin zvítězil v tomto závodě a pruser. Pruser, obrovský pruser. Málem jsem to tam položil. Opatrně. Andrea Migno se dostává přede mě, Andrea Migno se dostává přede mě, agresivně mi to tam poslal. Ale samozřejmě to se stává, nebylo to nic proti pravidlům, dobře tam využil situace a zautočil a klesám na 11. příčku. Co dodat, dámy a pánové, určitě zklamání, super umístění, 11. místo je fajn, je to další solidní porce bodu, ale vzhledem k tomu, jak se mi vedlo minimálně v té první polovině závodu, nebo v té první 3/4 závodu, tak do té doby, než mi ty pneumatiky začaly odcházet, tak to byla paráda a potom to byla katastrofa a udržet tu motorku vůbec na trati, abych nespadl, to bylo něco neskutečného. Wow. Myslím si, že MotoGP skutečně mnohem obtížnější než F1. Neuvěřitelně náročné. Každý závod jsem skutečně téměř propocen, jak bojuju s tou motorkou. 11. místo, já myslím, že dobrý. Jorge Martin, 1., 2. Gian Antonio, 3. Aaron Kane, 4. Lopez, 5. Rodrigo, 6. McPhee, Bezeki 7. S McPhee a s Bezekem jsme dlouho bojovali, nakonec končí daleko před námi, přede mnou také Kaito Toba, Dalaporta, Migno, který si tam přede mě dostal v poslední zatáčce a za mnou Bastianini, Masia. Kde máme Confeila? Kuba Confeil, nakonec 28. Spadli tam s Adamem Norodinem a Tony Arbolino tam byl také v nějakém crashi, v nějaké havárii, ale nakonec 25. No a kde máme Makara Jurčenka? Tomu ten úvod závodu vyšel, nakonec skončí 22. takže na bodíky se nedostal. No a tady už je pohled na celkové pořadí. Jorge Martin stáhl výrazně Arona Caneta. Už je to pouze o 5 bodů na špici šampionátu Moto3, kdy Gian Antonio na 3. místě už ztrácí výrazných 46 bodů. Tam už si myslím asi netřeba nějak spekulovat a polemizovat, ačkoliv zbývá stále dost závodu do konce, tak Canet a Martin jedou tak suverénně, že myslím si, že pouze mezi nimi se rozhodne o šampionovi, ale uvidíme. A za nimi to je ale velice vyrovnané. Bastianini 4., 5., Bezeki 6., Dalaporta, Nicola Antonelli 7. a uvidíme, jak jsem na tom já. Myslím, že bodíku jsme nazbírali dost a je to stále 14. příčka. Nikam jsme se neposunuli, nespadli jsme, ani jsme se nedostali nahoru. Nicméně jsme stáhli Johna McPheeho a jsem... nestáhli jsme Johna McPheeho, John McPhee se dostal kupředu. Někdo totiž spadl, Tatsuki Suzuki spadl pod nás, John McPhee se dostal přede mě, takže zůstávám na 14. místě. Jsem o bodík za McPheem. Alonso Lopez už ale má velký náskok. 11-bodový náskok má Alonso Lopez, a potom je to tam vyrovnané mezi Sasakim a Etlem, tak uvidíme, jak se bude dařit. Kobayashi byl tentokrát bez bodu, takže na 18. místě s 5 bodíky. Uvidíme. Dámy a pánové, další solidní závodní víkend. Za to by mohlo být i dost bodíků. 4920 a vylepšení levelu ve všech třech zbývajících částech. A zvládli jsme tedy jak kvalifikaci, tak závod, co se týče cílů týmu a jejich požadavků na mě. Reputace se nám zvedla také pěkně. Fuh. No a teďka pojďme investovat ty bodíky. Nemkl jsem nějaký achievement, great job, nevím co tak skvělého jsem udělal. Každopádně, fajn. Zamávat na kamery. No a do čeho investujeme? Teďka bychom měli mít dostatek bodů na ten finální upgrade toho náklonu té motorky a jestli ty body budeme mít, tak bez debat investuju do tohoto. 7306 bodů, to si myslím, že by mělo být dost. Pojďme tedy k vývoji motorky, pojďme dát... Oh, ne!
To si děláte, ty vole, prdel. To tam... Bože můj. Já tím, že jsem si dal ten level 2 stiffness, tu tuhost, nebo jak to nazvat, tak mi zmizel ten čtvrtý level. OK, to mohlo být trošku lépe zvýrazněno. Ano, teď tady vidím, že mám 5 slotů, ale já jsem tomu vůbec nevěnoval pozornost. Já jsem prostě myslel, že to je celkové číslo, takže vůbec jsem na to nějak ani očima jakoby nezaregistroval jsem to. Já myslím, že to je prostě, kolik je tam upgradeů a kolik jich v tuto chvíli máte. Ne, že maximálně 5, to by mělo být nějak zvýrazněno. Výrazně by vám to tam mělo nějak blikat, ukázat vám to, že ty vole, pokud zvolíte tohle, zamknete si tím tohle a... to je pruser. To je pruser, tím pádem znamená, že to chování motorky už příliš neovlivníme a ten poslední level toho línu, toho naklonu do zatáček jsem chtěl, ale bohužel, je tady reset? Nevím, co to přesně udělá, se bojím úplně. Jestli možná jakoby se to vynuluje, abych mohl se dostat dále, ale nevrátí mi to ty body asi. Tohle opravdu nehodlám riskovat a spokojím se tedy s 3 levely v tom náklonu a s 2 levely toho stiffness. A když tak mi můžete dát vědět do komentu a případně bych to resetoval později, pokud by to nějak neohrozilo ten můj vývoj a není to tady popsáno, co to způsobí ten reset a nebudu to riskovat, protože tady si nemůžete tu hru jen tak sejfovat, ona se vám sejfuje sama automaticky, takže bych to neměl jak vrátit, kdyby se to nějak posralo, takže si počkám na vás a na váš názor, kam tady investovat teď? Ty tlumiče, nevím opravdu, co vyřeší, jo, protože nějaká ta stabilita, když přejíždíte přes nějaké nerovnosti povrchu, přes obrubníky, vy nechcete jezdit přes obrubníky, takže tady investovat tolik bodů do tohoto, já si myslím, že investuju ještě trošičku do motoru. 4 sloty, takže i tady si můžu vybrat pouze jeden z těchto dvou zbývajících a buď zvýšit top speed, a nebo zvednout akceleraci. Těžko říct, jakoby dost ztratí, je tady takových spíš techničtějších, takže ta akcelerace by možná asi byla lepší, užitečnější. Vy na tom top speedu se můžete nějak udržet ve slipstreamu a nějak to jakoby vyřešit lépe, ale tu akceleraci nějak nevyřešíte a ten dobrý odpich z zatáčky mít, myslím si, že bude důležitější, takže vložím ty bodíky do té akcelerace a tím pádem jsme si uzamkli také motor a potom se budeme moci soustředit na ty brzdy a tlumiče a uvidíme, co nám to způsobí. 1800 bodíků, to nestačí na ani ten nejlevnější upgrade, takže tady můžeme na další upgrade zapomenout. No a dámy a pánové, to bude z dnešního dílu vše. Já vám tady děkuji mnohokrát za pozornost, pokud se vám video líbilo, hoďte tam like, pokud ne, je to na vás, samozřejmě nebudu vás držet, můžete hodit dislike, je to váš názor, ale budu vám vděčný za všechny lajky, budu vám vděčný za všechny také vaše komentáře, které mi hodíte pod video, strašně rád si je přečtu. Podívám se na vaše názory, odpovím na vaše dotazy, takže házejte to tam, nebojte se a brzy se uvidíme u dalšího dílu. Loučím se, mějte se krásně a brzy naviděnou, naslyšenou.